Václav Michalský, Chrám smíření, část třetí, kapitola 28. V létě spal Adam v kůlni na dvoře, ne jako v zimě v domě, v protáhlé malé místnosti, kde na stěně visel kobereček s labutěmi, vyrobený z voskového plátna. Tuhle nevysokou kůlničku postavil muž Glafiry Petrovny, mladší bratr Ivana Jefremoviče v Rabce, než odešel na frontu. Stavení bylo pozbíráno z toho, co Bůh v této bezlesé chudé stepi dal. Z chatrných zčernalých čtvercových sloupků, odřezků krajinek na stěnách, střecha byla pokryta kousky izolační krytiny, střešní krytiny a břidlice. Za 5 let na plochou střechu napadalo všechno možné, po jaru se na ní dokonce zelenaly ostrůvky trávy a za vrstvou písku a prachu stlačeného na kámen nešlo poznat, z čeho je střecha. Vidět bylo jen to, že se nebezpečně prověsila potíží smetí, které se na ní nakupilo a za deště, sněhu a silného větru, který tu foukal celé týdny, se držela tak. Začátkem června přivezl Ivan Jefremovič v Rabec prkna, krajiny, sloupky, 3 lepenky a železem pobité staré dveře, které mu daroval ředitel továrny na výrobu krmiv, a řekl Glafiře Petrovně, že příští sobotu a neděli postaví s Lechem a Vaňkem novou kůlnu, že by začal i dřív, ale zatím nesehná řebíky. Až na konci 20. století začali v Rusku prodávat a kupovat. Ale několik desítek let předtím zpravidla jen scháněli. Ve čtvrtek byl Adam, pasák Lecha, na pastvině a Glafira Petrovna na matrice, takže dům, dvůr a stavební materiál zůstali zcela pod Vaňkovým dozorem. Od doby, co Vaněk zastil Adama s Ksenií na dně rokle, uplynul rovný týden. V noci ze čtvrtka na pátek spadla na spícího Adama střecha kůlny, nesvezla se, ale spadla na něj celou vahou. Nevážila až tolik, ale kolem metráku měla určitě. Glafiru Petrovnu probudil hluk za oknem. Léto bylo tak horké, že už začátkem června vychcípali komáři a bylo možné spát s otevřenými okny, ale v noci bylo stejně dusno, že se chtělo ležet přímo na podlaze nebo ještě lépe na zemi na dvoře. Vaňku! Vykřikla vystrašeně na vnuka Glafíra Petrovna. Podívej se, co to tam venku je. Vaňku, hej, Vaňku! Bez odpovědi. Glafíra Petrovna se pořádně podívala do tmy a uviděla, že malá prična, na které vždycky spávali její vnuk, je prázdná. V noční košili, motajíce do zespalostí, vyšla obedlých na dvůr a na místě kůlny uviděla jen sloupky a střechu na zemi. Aljošo! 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 Zahalekala Glafira Petrovna. Aljošenko, bráško! Vrstva bývalé střechy se pohnula. Adam se pokoušel dostat se spod závalu, ale z nějakého důvodu mu to nešlo. Hned ti pomůžu! Křikla nahlas Glafira Petrovna, sedla si na zem vedle spadlé střechy a začala opatrně rozebírat zával. Hned to bude! Na vysokém šednoucím nebi hasly poslední malé hvězdy a blížil se rozbřesk. Osada klidně spala, jen v dáli v továrně na výrobu krmiv byly slyšet obyčejné zvuky, hučení, klepání, údery do kovu a vzdálené ženské hlasy. Továrna pracovala na 3 směny celý den. V sousedním dvoře si šel ulevit starý děd Saška. Saško! Zaradovala se Glafira Petrovna. Co potřebuješ? Zbuď ostatní, máme problém. Co? Problém? Aha, hned. Za 10 minut přiběhla starší sousedka Kláva a její mladší sestra Jevdokie, pracovnice továrny na výrobu krmiv, která byla naštěstí doma. Ve 3 lehce rozebrali všechno, co na Adama spadlo. V tu dobu se již udělalo světlo, daleko na východě se ukázal krajíček ještě velkého a téměř rudého slunce. Adam byl při vědomí. Tvář, krk a hruď měl zalité krví, která se mísila s prachem, ale byla ještě mokrá, nesražená.
To svědčilo o tom, že pomoc přišla rychle. Silné sousedky přemístily raněného na trávu, přitom se jeho tvář očividně kroutila bolestí, i když nevydal ani hlásku. Glafira Petrovna vzala z domu čistý hadr a lahev se slunečnicovou samohonkou. Jevdokie přinesla ze studny vodu a začali dávat Alexeje pečlivě dohromady. Je živý, buď pochválen, pane, pokřižovala se Glafira Petrovna. Je živý, dáme ho do pořádku. Z nějakého důvodu se na bývalé střeše ještě objevila i napůl rozbitá litinová tabule z poráku bez hořáků, kterou za domem nechal ještě muž Glafiry Petrovny. Tenkrát nic nevyhazovali. Mohlo se jednou hodit. Teď se hodila. Alexejovo levé rameno, obvykle spal na pravém boku, bylo rozseknuté kusem rezavého plechu a nos měl rozbitý. Sporák mu spadl na žebra. Levý bok a levá noha se hemžily ještě čerstvými modřinami a oděrkami, které teprve nabírali na síle. Glafira Petrovna vymila ránu na rameni pálenkou, otřela s ní oteklý nos a škrábance na tváři. Z rány na rameni krev skoro nebyla, mokvala tam lymfa. Rána nebyla naštěstí velká a byla včas ošetřená. A jak to schytal do hlavy, nebylo zatím poznat. Na otázky odpovídal nesrozumitelně, bránila mu bolest v hrudníku a oči se mu skalily. Sousedka Klavdia a její sestra Jevdokia nějakým způsobem odvlekli Adama do malé místnosti s labutěmi na koberečku visící na zdi a uložili ho na úzkou postel. S východem slunce přiběhla Ksenie a hned se hrnula do domu k Adamovi. Alexej, Aljošenko! Položila ucho na jeho hrudník a zkontrolovala puls. Puls byl plný a pravidelný. Adam jí potřásl rukou, jako by říkal, všechno je v pořádku, to bude dobré. Když zeskočí za Ivanem Jefremovičem, mohl by přivést doktora, řekla Ksenii Glafira Petrovna. Dokonce si ji ani neptala, jak se tu vzala takhle brzo. A proč se ptát? Glafira Petrovna stejně vždycky viděla, rozuměla a vřele soucítila jak s mladou Ksenii, tak se svým nemocným bráchou. A jak by ji nemohla rozumět, když se sama vdala v 15. A že je Aljoše nemocný, tak co, uzdraví se. Věkový rozdíl mezi Ksenií a Alexejem také Glafiru Petrovnu netrápil. Její první muž byl dvakrát starší než on. Ve věku to není, ale v lásce. Láska buď je, nebo není. A tady už je ruka v rukávu. Ksenie utíkala za Ivanem Jefremovičem, který žil z pohledu osadníka od Glafiry Petrovny docela daleko. Kilometr a možná ještě dál. Ivan Jefremovič Vrabec přivez ze svého souseda, asistenta lékaře z továrny na výrobu krmiv, urostlého 40-letého muže s velkou pleší a černými kníry. Asistent lékaře byl svobodný a v osadě na roztrhání. Ženy ho bezmezně milovaly. Stejně jako Ivan Jefremovič neměl levou nohu a tak chodil s protézou. To sousedy očividně zblížilo. Velké vlastenecké se účastnit nestihlo. Ono mu přišel ještě ve všemi zapomenuté malé finské válce. Dobře z toho vyvázl, řekl asistent lékaře Vítě, když pečlivě prohlédl zraněného. Rána na rameni je zanedbatelná, dvě žebra 6. a 7. jsou úplně zlomená. No tak určitě málce z mozku, no tak určitě má i silné pohmožděniny a budou dlouho pořádně bolet. Jak dlouho, nevím. Tekla mu krev z nosu, rozbilo mu to činich, tak určitě. Nos nemá zlomený. Ještě mu to neodrazilo ledvinu, no tak určitě, nebo ještě něco. V podstatě se za 3 dny uvidí. Krev neplivé, to znamená, že když se žebra lámala, nepropíchla plíce. Dýchá těžko, to je jasný. Vylíže se z toho. Pak ho zase prohlídnu. Zřejmě slovní spojení tak určitě připadalo asistentu lékaře jako znak vyšší vzdělanosti a používal ho s velkou sebejistotou. Na pracovnice továrny na výrobu krmy fungovalo jako zaklínadlo. Ivan Jefremovič odvezl asistenta lékaře do továrny a brzy se na svém odpruženém dvoukoláku vrátil. Řádně si prohlédl rozbitou kůlnu a udělal závěry. Může za to ten malý parchant,
Sloupky byly pod střechou přeřezány a ještě dá nahoru litinovou desku od vařiče. Pak strčili do kůlny a celá střecha spadla, i předtím držela na čestné slovo. Kde je? Střecha je těžká. Kde je Vaněk? Ptám se. Kdo ví, utekl, odpověděla Glafíra Petrovna. Nic, vrátí se. Chtěl ho zabít, tak utekl. A jak zjistí, že to nevyšlo, dodá si odvahu a bude zpátky. Dvě žebra, řezné rány, pohmožděniny a na hlavu mu toho moc nespadlo. Má rozbitý nos, z toho bylo nejvíc krve. Než se ožení, jak se mu to zahojí. Ani Ivan Jefremovič, ani Glafíra Petrovna se nedívali na Ksenii, která klečela u Adamovy postele, a proto neviděli, jak děvče zčervenalo při slovech, než se ožení, tak se mu to zahojí. Konec 28. kapitoly.